asi každé fantasy má nějaké díry v příběhu. U Harryho Pottera bychom jich pochopitelně také pár našli. Co mě i vám často vrtalo hlavou, byla Voldemortova hůlka. Mladý Tom Riddle si ji zakoupil na Příčné ulici, konkrétně u pana Ollivandera. Byla z tysového dřeva, 13,5 palce dlouhá a uvnitř se nacházelo pero Fénixe. Tom pak hůlku používal ke svému studiu v Bradavicích, ale bohužel také ke všem krutostem, které pod svým alternativním jménem Lord Voldemort vykonával. Jedním z těchto činů měla být i vražda malého chlapce Harryho, který ale přežil a o 10 let později si v krámu zakoupil hůlku s jádrem totožným, jaké měl jeho potenciální vrah. I proto se jejich hůlky spojily při souboji na hřbitově. Kde se ale nacházela hůlka pána zla, když po odražené kletbě skončil jako pouhý stín a musel uprchnout do Albánie? Nad tím budeme spekulovat v dnešní Potterově hodince. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam jako vždy najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když dáte odběr a také like tomuto videu, pokud nadále chcete sledovat videa ze světa čár a kouzel. Už na úvod vám musím říct, že v podstatě vše, co tady budu uvádět, budou spekulace a jasnou odpověď na to, kde se Voldemortova hůlka pohybovala dlouhé roky, prostě v knihách nenajdeme. Přesto se pomocí různých úvah můžeme dobrat k tomu, kde být mohla a co se s ní mohlo dít. Pokud by totiž Lord Voldemort měl jinou hůlku, nemohli by se s Potterovou spojit a další část příběhu by se odehrávala úplně jinak. Jak víme, Lord Voldemort měl na základě vyřčené věštby v úmyslu usmrtit malého chlapce Harryho, jelikož by mohlo jít o jediného čaroděje, který bude mocnější než on a dokáže ho zastavit. Slovům z věštby odpovídal i jiný chlapec, Neville Longbottom. Lord Voldemort si však zřejmě na základě vlastního původu rozhodl vybrat chlapce z neúplně čistokrevné rodiny. Potterovi však díky informacím od Severuse Snape'a, které předal Brumbálovi, o možném útoku věděli, proto se nakonec rozhodli ke své ochraně využít Fideliovo zaklínadlo. Jedné vybrané osobě měla být svěřena informace o tom, kde se nacházejí, pro zbytek světa by ale byli skryti. Původně se měl strážcem tajemství stát Sirius Black, nejlepší přítel Jamese a kmotr Harryho. On sám ale navrhl manželům, aby strážcem zvolili Petra Pettigrewa, jejich společného přítele, který ale nebyl nějak zvlášť dobrý kouzelník a Sirius věřil, že pána zla nenapadne považovat jeho za možného strážce tajemství a tím Potterovi ochrání ještě více. Bohužel Petr byl zrádce a už delší dobu donášel informace právě Lord Voldemortovi. Díky tomu pán zla jen pár dní po využití Fideliova zaklínadla dorazil k domu Potterových v Godrikově dole. James se mu pokusil postavit, nicméně souboj s ním nemohl vyhrát. Pak Voldemort dorazil k Lily, která se za každou cenu snažila ochránit svého syna. Dal jí možnost, aby uhnula a nechala ho chlapce zabít. Ona mu však bránila vlastním tělem a taky ona padla k zemi mrtvá. Když však Lord Voldemort pozvedl hůlku proti Harrymu, kletba se odrazila a vyrvala pána zla z vlastního těla. Kouzlo bylo natolik silné, že z velké části zničilo dům Potterových. Chlapec, chráněný obětí své matky, ale přežil bez jediného škrábnutí, s výjimkou jizvy, která mu zůstala na čele. Z trosek ho vyzvednul Hagrid, který ho přivezl k jeho tetě a strýci na Zobí ulici. Konkrétně k tomu využil motorku, kterou mu věnoval Sirius Black, který na místo také dorazil. U Dursleyových už čekal Brumbál s Minervou McGonagallovou. Naopak Sirius Black, který přenechal motorku Hagridovi, se hned poté vypravil hledat Petra Pettigrewa. Tady končí informace, které jsou stoprocentní a začíná pasáž, ve které budu spekulovat, odvozovat a parafrázovat různé zdroje z popisku. Vlastně ani přesně nevíme, co po Voldemortovi na místě zůstalo. Odražená kletba ho podle jeho slov vyrvala z vlastního těla, nicméně jestli jeho tělo bylo celé zničeno, rozplynulo se nebo jestli zůstalo na místě vlastně nevíme. Také neznáme přesnou podobu, jakou pán zla nabyl. V knihách se mluví o jakémsi temném stínu a můžeme tak předpokládat, že neměl vyloženě fyzickou podobu. První, co by se tak nabízelo, je, že hůlka prostě zůstala na místě, kde ji Voldemort naposled použil. Dočetl jsem se ale i spekulace, že Voldemort přeci jen měl částečně pevnou podobu, nebo že hůlka zůstala společně s ním. Přeci jen je s majitelem silně propojena a může to působit tak, že by se mohla společně se svým pánem změnit do přízračné podoby. A nebo mohla být odnesena drobným zmrzačeným tělíčkem. Já sám se s touto teorií ale nestotožňuji. Osobně si myslím, že pokud pán zla nějakou sílu vůbec nabral před příchodem červíčka, bylo to až v době, kdy potkal Quirrella a i v tu dobu byl nucen sdílet tělo s jiným kouzelníkem. Možná tato nabraná síla mu mohla pomoci pak, když už měl svého dalšího služebníka u sebe. Předtím ovšem využíval i těla zvířat, kdyby měl nějakou fyzickou schránku, nejspíše by neměl důvod anebo nemohl tak frekventovaně cestovat mezi těly různých tvorů. Já tedy počítám s tím, že hůlka skončila někde v troskách domu Potterových. Vlastně i samotná hůlka nám může posloužit jako důkaz toho, že dlouhé roky nic nevykonávala. Když se totiž hůlky Harryho a Voldemorta spojily v Priori Incantátem, začala hůlka pána zla ukazovat poslední kouzla, která vykonala. Postupně se tak objevili mrtví Cedric, Frank Bryce, zahradník domu Redliových, Berta Jorkinsová, pracovnice ministerstva, kterou červíček Voldemortovi dovedl, když byla na dovolené v Albánii, a pak se objevili Harryho rodiče. Z tohoto je zřejmé, že Voldemort se chopil své hůlky znova až poté, co dorazil právě jeho služebník. Také je jasné, že Voldemort se ve své nuzné podobě omezoval převážně na použití vražedné kletby. Kde ale hůlka celou dobu byla? První a možná tou správnou variantou jsou trosky domu Potterových. Samozřejmě bych předpokládal, že pokud by zůstal na tomto místě, pokusil by se ji někdo získat už dříve. Dům byl ale poškozen a mohla skončit bůh ví kde. Na druhou stranu ani Albus Brumbál nemohl tušit, že Harry dostane hůlku se stejným jádrem. Pokud by se Voldemort vrátil, může si ho vyvolit jiná hůlka a pak by měl stejně mocnou zbraň jako dříve. Možná proto by mohla na místě jeho údajného skonu zůstat. Vždyť vlastně nebyl žádný zásadní důvod ji získat, pán zla by si mohl najít jinou. Navíc, pokud by ji získal Brumbál nebo ministerstvo, je velmi nepravděpodobné, že by se k ní mohl dostat kdokoliv. Ani Petr Pettigrew, byť v podobě krysy. Brumbál po událostech vězně z Askabanu už o něm věděl, takže pokud by ji měl u sebe, rozhodně by se k ní nikdo nedostal. Pokud by ji získalo ministerstvo kouzel, mohla být ukryta bůh ví kde, byť by se nabízel třeba odbor záhad. Informace o ní by sice určitě někdo na ministerstvu měl, ale jak by se k ní kdokoliv dostal na tak hlídaném místě? A proto se vlastně vracíme na začátek. Je totiž možné, že červíček byl přítomen Voldemortovu skonu. Byl to on, kdo prozradil tajemství svých bývalých přátel a možná si pán zla vyžádal jeho přítomnost u místa, kde bydleli. Pokud by na místě byl, hůlku mohl sebrat hned po odražené kletbě a zmizení jeho pána. To si ale nemyslím. Červíček byl pázlivý a vždy držel s tím, kdo mu mohl poskytnout nějaké výhody a do jisté míry bezpečí. Pochybuji, že by vyrazil do domu hledat hůlku, místo toho by se spíše přeměnil a prchal pryč. Proto se domnívám, že řešení otázky z názvu videa je vlastně úplně prosté a de facto už jsem ho tady řekl. Hůlka zůstala na místě, kde ji Voldemort naposled použil před svým pádem. Z toho místa ji pak skutečně odnesl jeho služebník červíček, když musel utéct poté, co byl odhalen Siriusem, Lupinem a hlavní trojicí. Nenapadá mě totiž nikdo jiný, kdo by mohl v tomto mezičase hůlku získat do svého držení a pak ji předat nejhoršímu černokněžníkovi Británie. Červíček se pohodlně ukrýval v rodině Weasleyových, kde měl přehled o dění ve světě čar a kouzel a byl v bezpečí jak před ministerstvem, tak smrtijedy. Velká část zmíněných smrtijedů pak skončila v Azkabanu a to právě ti nejvěrnější, kteří by hůlku pro pána byli ochotni přinést. Ti, co zůstali na svobodě, zase měli spoustu práce s tím, aby se očistili a smířili se s tím, že si jich vůdcem je konec. Pro mě to opravdu působí tak, že hůlka prostě skončila někde zapadaná v troskách domu, který se stal pětním místem. Právě Chris a Petr by pak mohl celý dům prohledat, než se vydal na cestu za svým pánem do Albánie. Je to ale jenom můj pohled na věc a pokud máte jiný názor, budu rád, když se s ním podělíte dole v komentářích. Já doufám, že se vám dnešní hodně spekulativní a teoretické video líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když dáte tomuto videu like, případně i odběr, jak už jsem říkal v úvodu. Stejně tak mi můžete napsat, co si o této teorii myslíte a nebo jakou teorii byste chtěli vidět příště tady na tomto kanále. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.